Ahoj kamarádi, mám tu pro vás na vaše žadonění, což je dobře, že žadoníte. Pro mě je to sice práce, ale rád to pro vás udělám. Takže pro ty, dneska to bude zase o kytaře, takže pro ty začínající soláky, kteří se nechtějí moc učit a nechtějí moc chodit do hudebky a tak dále, a moc se učit noty a tak dále. Takže když si to takhle okoukáte, tak se s tím už dá docela hrát. Mám tu pro vás znovu blues od E, takže tam bude E, A a H. Je to zase 12, to znamená 12 taktů, a pak se to průvak opakuje další 12, další 12, další 12. Takže za chvilku uvidíte, jak je na to třeba doprovod, basa tam může být různá, bicí si jedou svý, a vy se při těch solech držte, budou tam i obrázky dneska, jaký to nemůžete použít. Znovu to ukážu ještě za chvilku. A hlavně se držte vždycky, když se změní akord, nebo když podržíte na tom sole nějaký dlouhý tón, aby ten tam vždycky pasoval, jo, abyste nehráli zrovna, který tam moc nesedí, to vycítíte už potom. Takže vždycky, když se zastavíte, protahujete nějaký tón, tak musí to být ten pravý, jo, který tam sedne, a všechno uvidíme za chvilku. Takže zase vám ukážu tu pentatoniku, který se budeme pořád držet. Sice už jsem to ukazoval, ukážu ještě jednou. Ukážu tam takový 4 místa, kde se můžete v tomhle tom bluesu pohybovat. Vyzkoušíte si jedno, pak druhý, pak třetí, pak čtvrtý. Tu polohu takovou, a potom se už můžete si to pouštět. Já vám to tam někam dám na YouTube. Samotný ten doprovod, že si ho můžete pouštět dokola a do toho si hrát. A pak se budete učit takové ty 4 figury smíchávat, aby to nebylo furt to samé, když byste se pohybovali po jedný. Takže smícháváte, budete hrát chvilku jednu, chvilku druhou, přejedete do třetí, vrátíte se do první polohy a takhle lít, a ono to pak vypadá jako takový profi. No, tak jdeme na to. Teď se koukněte chvilku na doprovod a jak vám ukážu do toho ty solíčka. Třeba často tohle. A tady třeba můžete přidat půl tón mezi ty dvě pole. Dalo by se udělat i, když to bude rychle, jak se vám ztratí. A tenhle ten tam normálně sedí. To vidět, jo. Tam psali, že přes ty moje tlustý prsty to není vidět. Dobrý, takže tam můžete vkládat i třeba tady, když jste pak na tom E tónu. Tady se vždycky může jaké často potávat na té H struně. 10. pole, jo, hele.
krásně sedí. A tady zase můžete udělat ten půltón z toho D na E. A ono to z toho dělá takový ten blues, ten půltón mezi tím. Normálně minule jsem to neukazoval, takže v bluesu ho tam můžete normálně seknout. A takových těch, ne prostě o dvě pole, ale můžete přejet. Jestli dolů nebo nahoru, to je jedno. Takže ten půlton tam jako sedne a dělá z toho ten blues. Takže jedna z těch poloh je ta klasická. Klasická ta penta. Co pasuje na E, jo. Takže třetí pole E struna, prázdný E, třetí pole H struna, prázdný H, G struna na druhém poli, to je A, prázdný G, na D struně zase druhý pole, prázdný Dčko, a tady zase může být ten půltón. Tohle všechno vám tam bude krásně pasovat. Naučte se to taky pospátku. Jo, tak tohle si nacvičte, aby vám to šlo trošku rychle. Přejdeme na druhou polohu. Můžete začít tady od sedmýho, to je vlastně H, ale ono to do Ečka pasuje Háčko. Takže 7, 5, na H struně 8, 5, na G struně 7, 4, a tady 7, 5, 7, 5, 7, 5, 3, prázdná. Vám tam bude taky pasovat. Potom ukážu takový ten takovou dlouhou stupnici, já tomu říkám E sešup. Na E je to dobrý, protože to vyjde od tady toho E až na prázdný E. Když třeba začnete to samý od C a skončíte tady na C a dál už nemůžete, ale od toho E můžu krásně až do prázdný od tlustého E, takže hele jo. 12, 10, 12, 10, 12, 10, 12, 10, 8, a teď pozor, teď se jenom o jedno pole, na devátý přijde na G strunu, a zase o dvě pole na G struně, na D struně 9, 7, 5, a zase A struna 7, 5, E struna 7, 5, 3 a prázdná. Takže vám musí být tohleto. Vám ukážu, jak to krásně do toho bluesu zapasujeme. Jo. Druhá, jo. Teď vlastně druhá poloha byla tady od toho H, jo, tak to byla už vlastně třetí. A teď to samý, ta pentatonika, co jsem ukazoval dole, takže tam nebude prázdná struna, ale držíte na 12.
Takže 15, 12, 15, 12. 14, 12, 14, 12. 14, 12, 10, 12, 10. Vlastně to opakuje. Takže ještě jednou. 12, 15. 15, 12. H struna 15, 12. G struna 14, 12. D struna 14, 12. A struna 14, 12, 10. A E struna 12, 10. A chci vám říct, že když chcete trošku solovat na tom místě, tak můžete dělat takovýhle. Takový opakování jako raková vracečka. A můžete udělat člověk rychle. Tak je to docela super. A to taky ještě moc neumím. Já se teprve teď učím používat malíček. Jsem mu leta nepoužíval a teď je línej. Tak a když teda smícháme všechny dohromady, kousek tam hodím, jo. Tak už třeba tak. Můžete jít trilkovat.
zastavím do toho správný tónu. Opakování teda dole. Další polova může být tady. Pak tuhle tu celou tu dlouhou. A pak tu nahoře. Pentatonika. Tak tohle všechno tam pasuje. Takže se vyblbněte. Co, dejte se a ten doprovod si pouštějte dokola, hledejte, přejížděte z jedné polohy na druhou a uvidíte, že za chvilku to bude super. A už tak v rychlosti. Ahoj!